rámci svého třídenního pobytu v Pardubickém kraji zavítal prezident Miloš Zeman na Orlicko-Ústecko. První zastávka se uskutečnila ve Vysokém Mýtě ve společnosti vyrábějící autobusy. Bereme to jako důkaz toho, že chápe význam našeho největšího zaměstnavatele. My jsme panu prezidentovi chtěli ukázat prosperující společnost, která ostatně v loňském roce vyrobila nejvíce autobusů ve své historii. V jednom z vozidel si hlava státu vyzkoušela, jak se sedí na místě řidiče. Prezident následně odpovídal na dotazy zaměstnanců firmy a přidal jedno doporučení týkající se exportních možností. Ty se podle něj nachází v Číně a zejména Kazachstánu. Ono je to nejbohatší země ve střední Asii, protože má obrovské ropné zdroje a doslova leží na penězích. Ještě před rozloučením byl obdarován modelem autobusu a knihou mapující historii společnosti. Dalším cílem pracovní cesty byla Choceň. Panský dům! No. V zaplněném sálu se objevil i jeden odpůrce s červenou kartou. Další příchozí se projevili otázkami. Týkaly se například vybudování komunikace R35. Prezident navrhl ministru financí přesun prostředků ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Protože kraje mají připravené projekty, kraje mají vykoupené pozemky a až laskavě projektanti dodělají dálnice, tak je potom, až kraje tyto stavby postaví, přesuníte na výstavbu dálniční sítě. Hlava státu se setkala také s pacienty rehabilitačního ústavu v Brandýse nad Orlicí, kde Miloš Zeman poobědval. Jsme panu prezidentovi připravili orlickou bramboračku, jako místní takové menu. Snažili jsme se v podstatě celé to menu spíš udělat jakoby s českým nádechem. Prezident současně obdržel dárkový poukaz na pobyt v léčebném zařízení. Doufáme, že pan prezident se k nám přijede léčit a možná mu ji pomůžeme. Úplný závěr pouti po Pardubickém kraji obstarala tisková konference. Myslím si, že pod vedením Martina Netolického Pardubický kraj prosperuje. Nejenom Pardubický kraj, ale i většina měst mají přebytkové rozpočty. Podle hejtmana Martina Netolického se podařilo naplnit cíl pracovní cesty prezidenta. Starostové využili návštěvy k prezentaci svých problémů a za to já jsem rád, protože já nejsem rád, když taková návštěva probíhá pouze ve společenském duchu, ale pro mě je podstatné, aby se řešily konkrétní problémy. Proto hlavu státu ještě letos na podzim opět pozve do Pardubického kraje. Jednou ze zastávek má být i město Lanškroun. František Kusý o IKTV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIKTV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Hned dvě kulturní události, tedy výstavu a koncert, obstarala návštěva skupiny The Plastic People of the Universe v České Třebové. Na zdech klubu Modrý trpaslík jsou od soboty 10. ledna k vidění malby baskytaristky Evy Turnové. Ta se tak představila v úplně nové roli. Maluju vlastně jako 2 roky, jo. A to jsem začala malovat náhodou, protože jsem byla u kamaráda akademického malíře a už jsme si neměli co povídat, tak jsem řekla, jestli by mi nepůjčil plátno. Autorka nazvala výstavu Živý a mrtvý. Prostřednictvím zejména portrétů byly zachyceny tváře žijících i zesnulých přátel tvůrkyně. Nejsem malířka, tak se mi nejlíp malujou lidi, který znám. No. Takže jak já vlastně nechytám ty proporce, tak se snažím zachytit aspoň ten výraz. Ani malby však prostor klubu nezútulnili natolik, aby působil přívětivěji na jednoho z nejdéle sloužících členů sestavy Vrtislava Brabence. Ten sice nepopíral, že pro koncert undergroundové legendy je bývalý bunkr vhodným, ale jiná místa jsou podle něj z praktického hlediska vhodnější. Nejkrásnější, co nám hraje v těch komunistických kulturákách, kde je teplo, že už taky stárnem a zase nemusíme vyhledávat všechny sklepy, kde to smrdí bramborama. Zahřát mohla skupinu početná návštěva příznivců. Plastici si pro ně za odměnu připravili vyvážený seznam skladeb. Je to tak říznutý půl na půl starý s novějšíma, no. A nebo jak podle reakce publika se občas mění repertoár. No. Již zmiňovaní Eva Turnová a Vratislav Brabenec zahráli a zaspívali společně s Josefem Janíčkem, Jiřím Kabešem, Joe Karafiátem a Jaroslavem Kvasničkou například skladby jako Půlnoční myš či Moucha v raním pivě. Nejen staré písně v novém hávu naznačily, že plastikům ani po více než 40 letech koncertování, které bylo kapele za komunistického režimu znemožňováno, nedochází dech. František Kusý o IKTV.
Ve druhém utkání ve dvou dnech museli hokejoví kohouti v bílém opět dotahovat náskok soupeře. Naději vykřesal Jiří Dítě, když překvapil brankáře Litomyšle a snížil na 1-3 ve prospěch modrých. Šikovný útočník. Jako je to asi jeho šikovnost, když gól zpoza brány by brankář neměl dostat, ale stalo se, ale Kalous je dobrý golman. Hosté na inkasovanou branku odpověděli vstřelením gólu na 1-4. Ondřej Dospěl prokličkoval obranu domácích a nekompromisně skóroval. Nás to hnedka uklidnilo, vlastně 3-1 už není zas tak luxusní náskok, ale hned čtvrtý gól, takže nás to uklidnilo, hrál se nám zas trošku líp. 521 diváků vidělo ještě před druhou sirénou další branku. O snížení na 2-4 se postaral Marek Hemský. V závěru druhé 20-minutovky se na ledě přiostřilo a došlo k několika šarvátkám. Ve třetí třetině se domácí přiblížili vyrovnání po zásahu Jakuba Fůzika. Další šance však zůstaly neproměněny. Naopak Litomyšl trestala. Matěj Švec vrátil hostím dvougólový náskok. Každá individuální menší chyba prostě položí to ten mančaft. Jo. Tam ten gól na 5-3 ten byl rozhodující jako jednoznačně. No. V té době jsme měli mít my o 2-3 góly víc a nemuseli jsme tohle řešit. Jako jo. Jen o několik vteřin později modří udeřili znovu, když se prosadil Petr Pavlák. Poslední gól duelu vstřelil domácí Jakub Fůzik. Změnu skóre nepřinesla ani powerplay Českotřebovských. Litomyšl tak zvítězila 6-4. Já jsem tomu věřil, i když padl ten gól na 6-4, tak jsem si myslel, že to dohrajeme v pohodě a taky se to tak stalo. Hrozně se nadřeme na každý gól a pak tam jednou oni přijedou, je to tam, jo. To je špatný, to je těžký potom. To otáče takovýhle zápasy. No. Na domácí ledovou plochu se kohouti vrátí ve čtvrtfinálové sérii play-off. Jejich soupeř bude znám v neděli 18. ledna. František Kusí o IKTV.